Já jsem se snažil ve filmu použít vlastně co nejvíc reality, ale samozřejmě filmová fikce je součástí toho. Tak jako ve Statečném srdci, kde v podstatě si dělali vlastně ty tvůrci hodně s tím příběhem, co potřebovali. Například William Wallace neměl modrý obličej, jeho manželka nebyla podříznutá, neměl poměr s francouzskou královnou. To všechno pomohlo tomu filmu, aby vlastně fungoval. Někdy ta materie je tak suchá a nevypovídající, že by to diváka nikdy nemohlo bavit, kdyby to zobrazilo realitu naprosto věrně. Použili jsme všechny věci, které se z té doby ví. Politika odpovídá maximálně tomu, co víme z té doby. A samozřejmě i o Žižkovi to, co víme, tak jsme využili. Protože my o něm skutečně nevíme, o jeho názorech do toho roku 1418 v podstatě nic. Ale předpokládáme-li, že to byl muž trošku dříve narozený, který měl nějakou myšlenkovou kontinuitu, tak proč ne? A k tomu jsme dodávali další věci, které jako vlastně dotváří ten jeho příběh. Žižkův životní příběh v mládí by se klidně mohl stát podobným způsobem, jak líčí film, protože ta doba byla plná zlomů a nečekaných situací.